Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnes je úterý, takže je to naprosto jasné. Dnešním hostem je opět pan podplukovník Martin Koller. Pane Kollere, přeji dobrý večer nebo dobrý podvečer a ptám se, jak si slyšíme. Já doufám, že se slyšíme dobře. A jinak jako s těma hodnostma na to už můžete zapomenout. Já už jsem dneska pouhý civil v důchodce, mě už nemůžou ani povolat. No, to mě taky ne, zaplať pábu. Asi tak. No jo, ale zase vás nikdo nepovýší na plukovníka. Já myslím, že je to úplně jedno. No, pane Kollere, já jsem dneska dostal zhruba 20 minut po tom, co se to stalo, z Krimu video, na kterém faktem je, že to bylo točené na mobil přes záliv, jak se koupali ti dotyční, co mi to poslali, a spadlo to na pobřeží Krymu. Pak jsem se dozvěděl, že to bylo u Novofedorovky, u letiště Sky, nebo tak nějak se to jmenuje, kde tam údajně pod ruské strany vybouchla nějaká letecká munice, ale tam na tom originálním videu, co jsem dostal, jestli jsem tomu v té ruštině dobře rozuměl, tak tam hovořili o tom, že tam viděli něco letět. Tak další informace nemám a já doufám, že se nám ozvou v té druhé hodině ti, kteří o tom vědí víc a zavolají nám do vysílání. Uvidíme. Jak se na to díváte vy? Podle toho, co jsem četl si na mainstreamu, ale i na Telegramu, tak pravděpodobně to tam Rusům vybouchlo samo, jak píší. Ale to zase nekoresponduje s tím, co ty očití svědkové říkali. No tak co si z toho máme vybrat? No asi si z toho moc nevybereme, protože já jsem se díval na náš prolhaný seznam, tam psali tedy, že tam Rusům bouchla munice ve skladu sama, nebo ve skladech, což už je zajímavější, že by ve více skladech bouchala na jednou munice sama. Že to teda bylo ve skladech letectva, protože je tam letecká základna. No a od vás zase slyším, že tam něco letělo. Když jsme to probírali, no tak ono to letělo až po tom, co to začalo bouchat. Takže jako tady nějaké velké chytro se asi říct nedá. Sklady munice tam jsou, letecká základna tam je, mohlo to bouchnout samo, mohla tam být nějaký diverzní oddíl ukrajinský, mohli to napadnout Ukrajinci nějakým způsobem z moře nebo ze vzduchu, mohli. Ale jaká je realita, to jsme skutečně někde u věštění ze skleněné koule, nevím. Uvidíme, co se objeví za informace později. Ani ruská strana teda oficiálně zatím neobvinila Ukrajince, že by se jednalo o útok na tuto základnu. Takže opravdu nevím, k tomu je těžko se vyjádřit. Ano, protože tady je to v 15.20 došlo na území letiště Saky u obce Novofedorovka k tomu výbuchu, takže já jsem to dostal 10 minut po tom, co to vybouchlo. Já jsem to dostal tu informaci v 15:30. Víte, mě na některých těch věcech udivuje jedna věc, jak ty sklady úspěšně bouchají počínaje Vrběticema. Ano. Jo, protože jako sklady jsou většinou koncipované tak, aby tam bouchl, když tak jeden ten skladovací segment, když bych to tak nazval, nebo prostor, a ty ostatní by od něj bouchat neměli. A my vlastně nevíme, jak to teda celé všechno bylo. Konec konců, no je to i s těmi Vrběticemi, kde já té oficiální s tím, nebo zprávě, tam se nedá mluvit o zprávě, protože to není nějak podloženo, o těm řečem, že to tam odpály nějací ruští agenti patamat, že... Tam já jsem se k tomu dostal k informacím už, když to vůbec bouchlo, potom se ke mně dostaly další informace poté, teda vlastně nově teďko, jak se začalo show s Patem a Matem ruským, a jako je tam jedna věc, kterou nikdo nevysvětlil, kam zmizely pěchotní zbraně, co tam byly v těch Vrběticích. Protože ty pěchotní zbraně se nemůžou vypařit a našli jich tam jenom malou část po lesích. Jo, takže tady to vypadá divně a ještě jednou divně, protože aby se ty zbraně vypařily nějakou explozí, tak to by se museli dostat do epicentra jaderného výbuchu a ne do skladu. A to musíme mluvit o tom, že já jsem těch skladů pár viděl, jsem vystudovaný výzbrojář pyrotechnik.
v praxi a ty Vrbětice vůbec, to, co se tam dělo, vypadá velmi, velmi podivně. To vypadá skutečně jako řízený výbuch, který je odpálený na více místech, bych dodal, ne na jednom, protože to, co se tam dělo, neodpovídá tomu, jak fungují exploze, jak jsou stavěné sklady a podobně. Takže to skutečně vypadá jako výbuch na několika místech. A ty výsledky toho výbuchu zase neodpovídají tak, jak by odpovídat měly. A to zmizení těch pěchotních zbraní nikdo dnes nevysvětlil. No a přitom tady zakládají nějaký tým na téma Skripal a Vrbětice a Patamat. Podle mého názoru je to podvod, je to šaškárna, která má zakryt ilegální export zbraní a munice z této republiky, ať už teda na Ukrajinu, a nebo někam k Islámskému státu. O tom, že se vyvážely naše zbraně na území Islámského státu, se mluvilo ještě za Parkanové, když jsem byl na ministerstvu obrany, takže abych tak řekl, informace přímo z místa. No mně to bylo také divné, že podle těch informací tam měl být spoustu těch, dneska se říká útočné pušky, já jsem byl zvyklý říkat samopál, a ty při tom výbuchu, kdyby se rozmetaly, tak tam ty kovové části přece se musí najít. Ale ne, tomu to se ani nerozpadne, tam vám z toho maximálně uletí pažba, která je buď dřevěná, nebo z nějaké dřevotřísky lisované. Ale ta zbraň se může maximálně zdeformovat, nějak ohnout a tak dále, ale žádný výbuch vám nezlikviduje, žádný výbuch trhaviny, když to řeknu přesně, vám nezlikviduje pěchotní zbraň, aby beze stopu zmizela. Možná, že nějaký umělohmotný Glock, ale rozhodně ne samopal vzor 58. No, právě tam jich měl být strašně moc a našlo se jich pár kousků, takže se to jenom přímo nabízí, že to tam muselo vybouchnout, aby se zakrylo něco, proč a kam, aby se nemuselo zjišťovat, kde se ztratily ty zbraně. To je pravda. No, helejte, ono těch věcí je velice podivné. Já jsem už šet teďka v době probíhajícího konfliktu rusko-ukrajinského, který je podle mého názoru nešťastný z jednoho prostého důvodu, že se navzájem vybíjejí Slovani, tak, který trpěli genocidou za druhé světové války ze strany Německa. A tam jsem se už dočetl v průběhu, že vybouchly asi dva nebo tři dokonce muniční sklady. Taky to tam vybouchlo. A teďka tady vybouch další na tom Krymu. No a tak u některých těch skladů se mluvilo o tom, že to měla udělat nějaká ukrajinská diverzní skupina nebo nějací placení teroristi ruští. Nesmíme zapomínat na pravý sektor, že? Jo, takže to je možné, že někde dál se něco semlelo. Já stále opakuju jedno a to samé. Nechápu, jak mají ty sklady stavěné, protože my jsme měli ty předpisy na stavbu skladů stejné, jako byly v Rusku. No a to, co tam vidíme, to prostě neodpovídá, ty výbuchy. Je to celé prostě divné. Já nevím, co bych tomu dodal. Špatná ostraha, nepořádek, exploze proč tak velké, jestliže konstrukce těch skladů nebo ty stavební předpisy by to měly minimalizovat a tak dále. Opravdu nevím. Pane Kolere, jestli pak jste zažil v době své aktivní vojenské služby, že by vybouch nějaký muničák? No a to si vemte, že každý útvar měl minimálně jeden velký muničák a ten nebyl zajištěný. Protože byly, abych tak řekl, státní ministerské muničáky, které byly podle těch předpisů, o kterých já mluvím. Ano. No ale pak měly ještě útvary po lesích svoje muničáky a tam skutečně ta munice, to byly bedny nebo truhlíky, správně odborně řečeno, s municí. Doslova srovnané jenom na nějakých trámkách v terénu a překryté plachtou. A nic se nedělo. Já si na výbuch muničáku nepamatuju, vybouchlo něco, na Slovensku vybouchla munička jedna nějak částečně, ale že by došlo k takovým menším nehodám, protože třeba v muničkách, kde se delaboroval prach, tak tam jsou ty prachové mlýny, tam jako jsem tam k něčemu došlo, ale že by prasknul takhle muniční sklad, to se nepamatuju. Ne. Právě já. To s tím munice bylo, řekněme, tisíckrát více než dneska. Já jsem taky sledoval teda tisk jako normálně už tehdy a nikde jsem to nezaregistroval, to bych si pamatoval. Zatímco u těch zbrojařských a firem občas k tomu
výbuchu došlo, třeba ve Vsetíně v Pardubicích, anebo v Sélier Belot, tak jednou tehdy za minulého režimu to tam nějak bouchlo. Ale o muničáku jsem neslyšel. Teďka ty muničáky bouchají všude po Evropě. Nebo po východní Evropě, takhle přesně. Takhle ani moc ne, ale tady nedávno bouchla výroba prachu někde na jihu Francie, tak si říkám, jestli tam opět nebyly ruští patamata, to tam nevyhodili do vzduchu. Jo, ale jinak v těch fabrikách samozřejmě je to pravděpodobnější, protože tam se s tou municí a jejími komponenty manipuluje a někdy stačí velmi málo. A k explozi dojde, a na druhé straně většinou jsou samozřejmě výjimky, ty exploze nejsou nějaké fatální, že by ohrožovaly okolí a podobně. To si můžeme vzpomenout, jak bouchla tamhle Setuza nebo co někde na severu Čech, co kolem toho bylo Zarachot, a nebylo to jednou. A je to chemička, není to muniční fabrika. Další věc, která by mě zajímala, já jsem se dozvěděl, dočet jsem si někde, teďka se obracím na to neštěstí v tom požáru lesním, protože do dneška tam je asi 800 hasičů nebo 500 hasičů, já teďka nevím kolik, protože to hoří strašně dlouho, ta hrabanka tam to podloží. Ale já jsem se dočetl, že 3 dny to tam hořelo a nebylo to v tisku vůbec prezentováno. A hned se objevila konspirační teorie, dávám konspirační do uvozovek, že prej to měl být řízený požár a že podle těch odborníků z ministerstev a tadyhle těch různých ty stromy, které jsou zabité kůrovcem, takže jsou nehořlavé. No a ono se ukázalo, že jsou hořlaví a jak. Prosím vás, takovou hovadinu snad nemohl nikdo vymyslet ani. No. Proč by strom napadený kůrovcem měl být nehořlavý? No, že tam byl nám tento řek nějaký ten odborník, že jsou v podstatě nehořlavé. To ten musel být odborník, který si vzít kus dřeva z kůrovce a strčit to do kamen, koukal by, jak hořel. No právě, já to taky měl tady z kůrovce, jsem si koupil dřevo a hořelo to. Tak, pane kolere, zase to blbne, já vás vypnu a znova zavolám, jo? Aby se to zlepšilo. Já jenom upozorňuji, že pan kolere je na chalupě. Ano. Tak, už je to dobrý. Výborně, takže co, ale já jsem slyšel tedy něco podobného, je to zajímavé, že nějaký ekologisti, takoví ti, co to nechali všechno zakůrovcovat a zničit naší jaksi lesnicky řízenou krajinu, bez ohledu na názory lesníků a odborníků, že skutečně tam dělali nějaký pokus o hořlavosti stromu a že se jim to vymklo z ruky a díky tomu ten požár je, ale říkám, jako to jsem slyšel od soukromého zdroje, nevím, jestli to může být pravda, nevím, skutečně nevím, ale jako pokud se něco takového stalo, tak je to ukázka vrcholného idiotství. No, tam z toho vyplavalo na prvních daleko horších věcí, protože Pravčická brána podle mého názoru patří k symbolům České republiky stejně tak asi jako hora Říp a stejně tak jako hora Říp, památná hora Říp, na kterou přišel praotec Čech podle legendy, tak nepatří Česku, ale patří nějaký šlechtický rodině, která žije ve Spojených státech, tak i Pravčickou bránu se prodala za pár fufníků ukrajinsko-ruské firmě PALL, která vybírá za průchod k Pravčické bráně od osoby dospělé z 95 korun. Tak já jsem si říkal jenom, co to muselo být za idiota, který, že se jedná o rusko-ukrajinskou firmu nebo o jinou cizí firmu nebo i naši, to už je šumák, ale že to vůbec někdo z těch odpovědných činitelů dovolil, aby někdo vydělával. Ale by se mělo říct, kdo to byl jmenovitě. No ano. Aby to vysvětlil, protože to je opravdu špinavost. To je rozprodávání, řekl bych, státního majetku a státních symbolů. Nakonec my jsme stát, u kterého bylo provedeno největší rozprodání státního majetku ve východní Evropě a taky jsme na tom ekonomicky nejhůř. Ano, ano, ano. To je přesná ukázka. Tady se rozprodálo, co se mohlo a my jsme dneska skutečně ekonomicky úplně na hromadě a rekordním tempem se zadlužujeme, přestože se rozprodalo, co se dalo, s velkou pravděpodobností z korupčních důvodů. Tak máte něco, co byste chtěl probrat?
Ježišmarja, Čína, Tchaj-wan. Tak. Zakleknutí puberťáka. Ano, jedeme na to. Vstoupení Drábové, americké nákupy zlata, Kosovo, Amnesty International jsme probrali, Babiš nazývá odpůrce nacisty. No, jak je to s energiemi? Pane Kolere, pro neziskovky. My jsme právě tu Amnesty International neprobrali, to jsme si bavili soukromně ještě. Aha, pardon, já jsem zapomněl. Takže o tom. No tak můžeme se hned vrátit na Amnesty International, že no tak ukrajinská Amnesty International potvrdila to, co bylo označováno za dezinformace, jak jinak. Ano. Já bych řekl, že v naší zemi bude dezinformace každá pravda za chvíli. Jo, a zajímavé je tedy vůbec to myšlení, oni už dneska nepíšou o lžích, ale o dezinformacích, protože nemůžou oni opravdě říct, že je to lež, tak z toho vyrobí dezinformaci. To je prostě vidět, že opravdu Evropa se stává fašistickým státem. Ano, souhlas. Nebo jsou státím. Jo, ale každopádně Amnesty International potvrdila, že ukrajinská armáda, tím spíše teda samozřejmě by mohli mluvit o bandických skupinách typu Azova, si dělá z ukrajinských civilistů štíty. No to se vědělo dlouhodobě, samozřejmě všichni to zuřivě popírali jako lži a dezinformace, ale ejhle, tak najednou se ukazuje, že to byla pravda. No je to tedy smutný výsledek, ale byla různá videa na internetu, vyjádření ukrajinských občanů, kteří vyloženě mluvili o tom, že si z nich dělají lidské štíty, dokonce mluvili o tom, že ukrajinská armáda střílela na ukrajinská města, aby se to mohlo schazovat na Rusy. Nakonec můžeme si připomenout ukrajinskou ombudsmanku, že, která lhala o ruských válečných zločinech a zvěrstvech, takže musela nakonec odstoupit, načež odjela do Švýcarska a koupila si tam vilu za 10 milionů dolarů. Ano, ano, ano. No, opravdu ano. Není co dodat. Tak ona, tato šéfová té ukrajinské Amnesty International, tak byla donucena Volodymyrem Zelenským, aby rezignovala, protože on ji nazval protiukrajinskou a proruskou, já nevím, jak ji ještě označil. No a největší sranda, jsem se smál úplně nahlas, abych se přiznal, když jsem četl, že to usedí Amnesty International ve Spojených státech ve všem 100% potvrdilo ty vyjádření té ukrajinské, takže přesně platí to, co jste říkal. Dneska se za pravdu trestá. Ano, nebo se pravda označuje za dezinformace. No, takže my jsme skutečně někde v 50. letech nebo v době nacistické okupace, řekněme si to na rovinu. Hrůza, kam jsme se propracovali za 30 let evropské demokracie. Tak a teďka by... Takže si můžeme odškrtnout Amnesty International ze seznamu. No výborně, co tady máme? No další takový fejkoboj. Zásah věznice s Azováky. Ano, ano, ano. Že? Ano. Ono jsme toho haldu nestihli, ono už to bylo před minulým pořadem. No takže, že jo, tak ukrajinské raketomety zasáhly věznici, ve které bylo vězněno nejasné množství Azováků a 50% jich zabili, teda 50 kusů jich zabili, abych se vyjádřil přesně. No a protože to je samozřejmě ostuda jako barák, no tak najednou přišel, vykřikuje nový velitel Azováku a nějaký jejich kněz, že to není pravda, že tu věznici zasáhli Rusové. No. Sami proč sobě. By Rusové, ano ne, proč by Rusové zabíjeli hodnotné vězně, které mohou vytěžit, případně zavřít, aby někde makali v trestaneckém táboře. Takže Rusové zase na tom neměli žádný zájem, stejně jako kdysi neměli zájem na sestřelení toho letadla nad Ukrajinou. Ano. Jo, a na to se nikdo nedívá, z ukrajinské strany se lže jak o závod. Je zajímavé, že se k tomu už radši nevyjadřuje ani prolhaná Evropská unie, protože tahle výmluva s těmi Azováky, co troubí jejich vedení, aby zakralo vlastní blbost a neschopnost ukrajinské armády, možná, že je dokonce zabili proto, aby nemohli mluvit. Tak a to se vám chtěl říci, protože já zase z těch zdrojů z Ruska nebo z Krymu a vůbec z té oblasti z Ukrajiny, tak jsem dostal informaci, a znova říkám, je to informace od soukromé osoby, že se tam poříká, povídá, že oni ti Azováci byli vyslýchaní a byli zatvrzelí, proto se nic nedělo. Ale protože Ukrajina tam má svý špehy, stejně tak jako Rusové na Ukrajině,
tak ti většina těch azováků, těch vězňů z obav před tím trestem smrti, aby si zachránila krk, tak se zlomilo a začali zpívat. A v tom tam ti Rusové, než je stačili všechny pořádně vyslechnout a zaprotokolovat, tak si tam hodili grad, protože našli zbytky gradu, že? Jak jinak. Takže to je... Takže tady je vidět, jaká je realita. No. Tak to jsme obdobrali dále. Teďka mi řekněte, jak dlouho, pane Kollere, ten svět bude tyhle ty žvásty vůbec žrát i s navijákem. No ono těch lidí, co to žerou, je evidentně čím dál méně. Přes stále zuřivější reklamu a přes snahu potlačovat pravdu a potlačovat objektivní informace. Tím se skutečně dostává Evropská unie, protože to je především otázka Evropské unie, do zacykleného kolotoče lží. A to, že budou lži prosazovat násilím na realitě, nic nezmění. Systém se prostě bortí. A kope. Čím dál tím víc kope. Bylo to vidět na tom, já jsem viděl video, teďka to bude podle toho našeho naprosto skvělého odborníka na kriminalistiku a vnitro, takovýho toho, on má to takový to jméno, který se do Česka moc nehodí, takový Rakušan nějaký to je. Tak, jo, Rakušák. Rakušák, ano. Tak ten tam poslal na ty policajty, který zasahovali u toho kluka, který normálně ukradl mikrofon, tady tu bednu, ne mikrofon, tu reprodukční bednu, já viděl to video, a odnášel to pryč. Tak oni ho teda chytli, zaklekli, no a ono mu bylo teprve 14, když měl já nevím 185 nebo 190 cm, byl zarostlý fousama, no a byl autista. To znamená, že ho tam na tomu někdo musel poštvat. A kvůli, co říkáte no, na to, že takhle, Rakušan tak chce? Já mám tenhle zásah v tom seznamu, že jo, před chvílí jsem to četl. No. Podle mě to je úžasné divadlo. Zadavatel se jmenuje Babiš, režisér se jmenuje Rakušák a asistuje u toho za prvé ochotnický soubor Česká kriminální policie a samozřejmě poštvaní idioti typu toho kluka. Protože když se na to podíváte, tak jaká je situace? Ten kluk byl označen za člena Pirstan, neboli Pirátů a Stanu. Ten 14-letý kluk? No, tak on tam může být jako sympatizant. Jo, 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 sympatizanty jo. Můžou mít pětiletý, ano, polodebilní. Ano. Že jo? Že nikdo jiný už snad nemůže tenhle spolek podporovat. Ale situace je taková, že teda Pirstan, kdo pak je, odkud pak je Rakušák? Není to náhodou šéf Stanu? No je, pořád. Takže jeho policajti zasahujou proti jeho partaji na ochranu Babiše. Vždyť je to celý komedie, to je divadelní představení, kde vybrali tohohle blbečka s prominutím, či jinak se nedá nazvat. Poštvali ho, aby něco provedl a teď se kolem toho udělalo obrovské show, že které zaprvé bude posilovat jakoby boj proti Babišovi ze strany Pirátů a Rakušana, ale přitom zároveň to dělá z Babiše ubohou oběť těch zlých útočníků. Takže já říkám, že to je předem domluvená komedie, kterou si domluvil Babiš se svými slouhy z té pětikolky, že? Protože stále říkám, že to je šestikolka, Babiš je velitel vozidla, řidič je Fiala a ty ostatní jenom vzadu šlapou a pouštějí plyny. Takže to je docela obyčejná komedie, která má navíc teda odvádět pozornost od té energetické hrůzy a podobných svinstev a tak dále. To je podle mě jediný a důležitý záměr. Vemte si, Babiš jezdí po republice, nechá se oslavovat, objímat pitomci, ale nikdo z nich se ho nezeptá, proč on a jeho ministr neodešli z Lipské burzy. Na to Babiš celou dobu neodpověděl. Když se podíváte na tento problém, tak na něj neodpověděl ani Bartoš, což je Babišův následník zednářský. Nikdo no, o tom nehovoří. Takže to je všecko cože? Nikdo o tom nehovoří, kromě Fialy, který se k tomu jednou vyjádřil, že obchod, no, vypadá jak idiot, odchod z rybské burzy,
takže by bylo porušením obchodních zásad vůči minoritním akcionářům ČEZu. Ano, ano, a to jsou přesně ti lichváři, ono jich tam asi 8, že? Ano, ano, ano. Já jsem dostal kompletní seznam po internetu, kdo, co komu patří a tak dále. No, což samozřejmě je nesmysl, protože rozhoduje vždycky majorita. Přesně. Ale já bych to ohodnotil asi takhle. V práci Fialy, Babiše a jejich teda šlapačů a pouštěčů plynů vzadu. Energie Němcům, miliardy lichvářům, chudobu a plivanec do tváře Čechů. Ano, přesně tak. To je energetická politika, kterou začal Babiš a Fiala v ní pokračuje teda tím, že ještě víc šlape na plyn. Protože o ničem jiném to není. Skutečně pan Fiala není žádný rozdíl od Babiše, jenom pokračuje v jeho politice a nedělá nic jiného, než posluhuje cizákům, posluhuje lichvářům a kašle na vlastní voliče a likviduje tenhle stát. Nikde není tak katastrofální energetická situace jako u nás. Ano, my máme nejdražší elektřinu na světě. A přitom jsme v Evropě spolu s Francií. Za 25 alíří vyrobíme kilowatt. Ano. A přitom jedině dva státy vyvážejí elektřinu, a to je Francie se 14 jaderkama a další dvě chce stavět, jak říkal Macron, a my. A máme. Ještě Poláci. Poláci taky vyvážejí elektriku. Já, ano, ale ne z jaderek. No, protože je nemají. Ano, ze suhelných elektráren, ano. No jinak, co říkáte tomu, že polský premiér Mazověcky prohlásil, že Polsko na následující zimu musí koupit asi 40 milionů tun uhlí. Nakoupit ještě, ano. Pro boha, teď mají uhelných dolů jako mraků. No, protože čekají enormní nárůst. No tak to budou nakupovat už jak Ukrajinci ty nakupují uhlí v Austrálii. No, no my taky. To jsem se docela pobavil. Jako to, když vidím, tak jako koukám jenom, jaký jsou tu energetičtí myslitele a duševní giganti. Jo, tak oni budou nakupovat uhlí, kde je dneska najednou ta úžasná, řekl bych, ekologická politika Evropské unie. A co s tím chtějí dokázat? Ale řekněme, že ti Poláci mají teda aspoň uhelné elektrárny, ale co budeme dělat my? My máme jaderné elektrárny a asi všechnu elektřinu prodáme Němcům. Že? Pokud budeme, a zaplatíme to lichvářům. Pokud budeme, pane Kollere, mít do toho jádro, do toho palivové šlánky. Protože, no, jak víme... Tak oni se urychleně nakoupili ještě od Rosatomu, dokonce i v době embarga. Ano, ano. Asi na dva takže roky oni prý ještě, máme. Oni takhle, oni samozřejmě ty články tam nejsou na pár dnů, to je dlouhodobá záležitost, ale jako to jsme u dalšího, někdo mi poslal úžasné video, kde teda skupina jako komiků z naší republiky se předváděla v rámci nějaké organizace Sláva Ukrajině, bylo to velmi pompézní, v přední řadě seděl umaštěný Sobotka, vedle něj zelený mozek, prázdná hlava Pavel, vedle toho Drábovka, pak nějací dva komici, jeden byl označován jako odborník na dezinformace, tak to musí být určitě vědátor. Jo. Ale nejvíce mi tam líbila Drábovka, já si ji totiž pamatuju, ještě jako docela ženskou nadvěcí, která se držela odborných témat a měla úroveň. Zajímavé, že se nesmírně změnila, dneska mě připadá jak nějaký maskotek a mopslík, který mu něco řeknu, ať je to jakákoliv hovadina, a ona se schovává vlastně za to, že teda vystudovala nějaký obor a předvádí se, a mně to tak připadá pomalu, jak když řeknou Drábovka hop a Drábovka no nejlepší je Vestigo. Potom Drábovka hop Sláva Ukrajiny. To je něco strašného, kam se ta ženská propadla. To je taková hamba. Jako, já jsem slyšel, že je to zase otázka vydírání, ani mě to neudivuje. Ale kdo mě třeba velmi teda nepotěšil, je pan profesor Pirk, že je známý operatér. Ano. No, ten jde do voleb za ty spolu kradli, spolu vysely. No. To jsem si říkal, jak mohl pan profesor takhle klesnout. Já taky. On jde do voleb za Fialu, Rakušáka a podobně, není mu hamba. Tak on byl zbavený vedoucího toho IKEMu, nebo čeho to bylo. A tak se mu... Tak dostal na vybranou. Tak dostal na vybranou, no a to víte, v Senátu se moc nepracuje a je tam 90 tisíc měsíčně zajištěných. No, plus další řada výhod. To samozřejmě, plus další řada výhod, ano, a plus další peníze.
No, takže to teda pan profesor, opravdu, já bych to nevzal za tyhle podmínky, já samozřejmě, jo, ale jako je to ostuda a je vidět, jak ty osobnosti jsou vlastně morálně nízké. Hmm. No a co říkáte na to, že paní Pekarová se vyjádřila? No moment. Pan Koudelka, ředitel Čučkařů, prohlásil, jakoby oprášil ten už dávno zrušený zákon o urážce hlavy státu. Který už tady neplatí. Protože říkal, že vyčlenil jednotku BIS, která bude stíhat lidi, kteří budou urážet představitele sněmovny a senátu. Jo, aha, takže o hlavu státu nejde. No, přesně. Říkám, jsme zpátky v 50. letech, hurá. Na Zemana se může... 50. leta. No, řeknete, že Husák je vůl, tak pojete do vězení. Ku podivu za to, že se do vězení nešlo. Takže tady jsme to dopracovali skutečně daleko. Přesně tak. Ať žije svoboda po 30 letech. Ano. Proč jste dal pana Vystečila z té fotky z té hospody? No, protože na něj strali mouchy. 10 let. Ano. Přesně takhle to vypadá. Ano. Rakušácký teror, no, že jo, šéfem policie je Rakušák, ano. Takže to docela sedí. No a potom už si můžeme připomenout jenom nacistický teror, který nakonec stejně měl původ v tom rakušáctví, odkud přišel Hitler, že? Z Rakouska. Kde vznikl rasový antisemitismus v Rakousku, že jo? O čem se budeme bavit? A po válce se Rakousko tvářilo jako oběť nacismu, ne? Největší vtip 20. století. No takže a potom si můžeme připomenout samozřejmě 50. léta, že? Ano. No, takže pod vedením lidí, jako jsou Rakušák a Koudelka, se nám skutečně naplnili ty keci o svobodě. No a co říkáte další věc? Já jsem se dočetl na našem mainstreamu, že Rusko zastavilo ropovod Družba, kterým proudila ropa i k nám, a ty zlí Rusové, že to zastavili. No a já jsem potom šel na takové ty weby, které jsou zakázané, jsou v zahraničí, a tam jsem se dočetl, že to vůbec nezastavilo Rusko, ale že to zastavil Zelensky, aby do Evropy, té zlé Evropy, která mu zadržuje 8 miliard euro, konkrétně Německo, tak aby tam nešla ta ropa, která tím dropovodem Družbu jde přes Polsko, přes Slovensko nás až do Německa, takže to zastavil ten Zelenský. Tak kdo je vlastně ten zločinec? Rusové anebo ten Zelenský? No, to je těžko říct, protože my nevíme, kdo to zastavil. No že? Právě. Ale pokud to udělali Rusové, no tak se nedivím, i když budou mít finanční ztráty. No, pokud to udělal Zelenský, tak by s ním měli samozřejmě pánové z NATO EU zacvičit. Jo, jestliže to nedělají, tak potom nevím, k čemu tam jsou, protože oni by měli hájit především zájmy svých občanů a ne zájmy nějakého kašpara, který není nic jiného než prodloužená ruka různých rychvářů a zednářů na Ukrajině, že? No ale 1.4.2022 zdražil Zelenský Volodymyr, takto prezident Ukrajiny, tranzit plynu z Ruska přes Ukrajinu k nám do Evropy. Jako, o kolik? On to zdanil, já teďka už nevím, ale o dost. Asi o 15%. Ale jako, no to je nic v té celkové ceně. No ale on, rozumíte, my mu tam zadarmo posíláme zbraně, já nevím co, ještě pomoc, peníze. No, a peníze. On jako vděčnost nám zdraží tranzit. No ale tak co můžete čekat od reprezentanta fašistické vlády? No. Jako to, ať si mě třeba honí po soudech, ale ta vláda jednoznačně je fašistická. Ta splňuje všechny podmínky k tomu, aby se dala označit za fašistickou. Nemůžu si pomoct, je to tak.
Já s vámi souhlasím. Jak je možné, že s touto vládou někdo vůbec spolupracuje v Evropské unii? Podívejte se na různé preambule NATO, OSN, různé řeči Evropské unie, různé traktáty Evropské unie. Všichni mluví o svobodě, všichni mluví o tom, že by se měl potírat fašismus, staví se muzea holokaustu a Evropská unie podporuje evidentně bandu fašistů, která vládne na Ukrajině. To přece je nenormální, no já se ptám stejně jako v minulém pořadu, kdo je ten, který podporuje fašisty, no podle mého názoru je to fašista, vraťte mi to. Já jsem viděl videa, jak malé děti na Ukrajině mávají tou ručičkou jako Němci za Hitlera. No jistě, no ale to je jedno s druhým, na to jsou prokazatelná videa zachycená, máme fotky a videa z demonstrací v Kyjevě, to jsou fašistické demonstrace ze vším všudy, jako tam se oslavují lidi, kteří dělali holokaust, tam se oslavují lidi, kteří vyvraždili 100 000 Poláků, jako ten režim je evidentně fašistický, já netvrdím, že Ukrajinci jako národ jsou fašisti, nějací tím určitě nakažení jsou, ale obecně jako já mám na Ukrajince dobrý názor jako na lidi, to jsem nakonec prezentoval opakovaně tady i na Casus Belli na Slovensku, ale nemůžu si pomoct, to jejich vedení je banda fašistů. Ale ono nejenom Ukrajina, oni i pobaltské státy. Představte si, že premiérka, teďka nevím jestli Litvy nebo Lotyšska, já si je pletu, prohlásila, že by se mělo zakázat ruským obyvatelům vycestovávat do Evropy, protože jsou to všichni fašisté. To říkali v Pobaltí. A kterým ruským obyvatelům? V Rusku všech, nebo v tom Lotyšsku? Všech. Všem Rusům. No ale to říkají ti praví, když Pobaltí tam jsou už vyloženě dneska sleziny s hákovými kříži. Ano. To je opravdu, to od této reprezentantky opravdu sedí. A navíc tam dělali ty ohňové pochody no jistě, s těma standardama. Tam se skutečně oslavuje fašistická minulost, dokonce se tam oslavuje daleko víc, než jaká reálně byla mezi námi. Ona tam ta fašistická minulost tak úžasná nebyla. To bychom se mohli bavit o historii Pobaltí, jako když se na to podíváme, no tak ten fašismus tam byl relativně krátkou dobu a byl to výsledek vlastně první světové války. O ničem jiném to tam není. Jo, ale jako problém je v tom, že dneska se v těchto zemích, které jsou členskými zeměmi NATO a EU, vyloženě propaguje fašismus a nic se neděje. A opět se musím ptát, co je to za lidi v tom Bruselu, jestliže podporují fašismus. No podle mého názoru ten, kdo podporuje fašismus a fašisty, je fašista. Nemůžu si pomoct. Já si rád poslechnu kdekoliv vysvětlení, jak ten, kdo podporuje fašismus, není fašist. Fašismus není nic jiného, než otec a matka nacismu a je úplně jedno, jestli ten fašismus má ve znaku svázané pruty, hakenkrajc, trojzubec, otočený hakenkrajc, nějakou súru z Koránu a podobně. Je to furt jedno svinstvo a to tež. Je to tak. Jdeme dál. Co říkáte na to, na návštěvu Nancy Pelosiové, takto 80-leté stařenky? Co pa stařenky, ale Pelosiové známě známá tím, že má prázdnou hlavu. No tak to je jasné. Stala tou senátorkou, tak přece testovali její znalosti a zjistila, že nemá ani základní znalosti ze světové geografie, že úplně blbá, takže se jí smála celá Amerika. Ano, je totálně blbá, ale přesně takové, to natěká šéfka sněmovny. No tak vidíte aspoň, kam to Spojené státy dotáhly. No stejně jako my. Vzpomeňme si na Lincolna, vzpomeňme si na Roosevelta a další jako slavné americké prezidenty. Dneska jsem zrovna četl o Zachary Taylorovi, že, který vybojoval část Mexika pro Spojené státy. Pro boha, to byli velcí lidé. A teď takováhle pitomá nána vlastně vede politickou reprezentanci Spojených států. Teď to je ostuda a hamba. Podívejte se na amerického prezidenta a jeho rodinu. Jeho syn kriminálník, on Šašek. Pro boha, kam se to Spojené státy dostaly? Kdy to je hrůza. Kdyby vstali slavní američtí prezidenti, tak by je museli hnát.
No, já považuji za nejlepšího amerického prezidenta všech dob Andrew Jacksona. Protože... Jo, Andrew Jackson byl slavná osobnost, proto ho taky chtějí vyhodit z dolaru, že? Ano, ale víte, že to byl jediný prezident v historii Spojených států, který nejenom, že nezadlužil Spojené státy, ale oddlužil je a ještě vytvořil za svoje 8leté volební období tak velký zisk, že ho mohl rozdělit všem unijním státům přepočtu podle počtu obyvatel. Byl to, a to je historicky dokázáno, já ty doklady měl, já jsem dělal cyklus americký prezidenti, tak jsem ten doklad viděl ofocený. On byl jediným prezidentem, který nezadlužil, ale měl přebytek Spojených států. Andrew Jackson. No a navíc to byl hrdina války v Británii, že Andrew Jackson vlastně bránil Brooklyn, co to kecám, Boston. Teď mám výpadek. Bylo to tu válku vedl v Luziáně. To je sice hezký, ale teď mě opravdu to město vypadlo, tak to bylo přece to slavné střetnutí, kdy Američani zaútočili na britské pozice a ve chvíli, kdy je vlastně dobili, tak bylo vyhlášeno příměří a konec války. Ano, ano, já tu písničku tady mám a já ji pustím o přestávce, tam se to rozvíme, já si taky to město nepamatuju. No, skutečně se omlouvám, mám výpadek, jako nemůžu si pamatovat všechno, už taky jsem starý, sklerotický, jak by řekli Piráti, ještě hloupý a nevzdělaný, takže není co dodat. Ano, ano. Takže si můžu občas něco nepamatovat. Největší problémy mám teda s jménama a to mám celý život. Musím já taky. Jako jména, to je pro mě trest. Jo. Ne, ale jako skutečně Andrew Jackson, ano, to je jedna z velkých osobností. Nakonec, když se podívej na Mount Rushmore, že jo, co je tam vytesáno. Tak to město se jmenovalo New Orleans. No, výborně. A to jsme skutečně na jihu. Ano. Tam, ano, bylo to oni vyrazili. Dovedete si představit, že by Bidena vytesali na Mount Rushmore? No to si nedovedu. Ale to by ho tam museli vytesat, jak padá z těch schůdků schodišti do letadla a hned dvakrát za sebou. A nebo jak mu mění ten prsky, ne? Ano. No, ale vážně teďka, myslíte si, že... Pelosiovu a to je otázka Číny a to je otázka daleko důležitější, no právě. Než nějaká pitomá Ukrajina, která v reálu vlastně nikoho pořádně nezajímá, kde se klidně bude bojovat do posledního mrtvého Ukrajince, že jo. Ale Čína, tam to je. S podporou NATO a EU bych dodal, teda, aby náhodou někdo neměl jiný názor, jako, nebo neprezentoval si jiný názor. No tady jako otázka Číny a Tchajvanu, to není žádná sranda, ale tentokrát dala Čína jasně najevo Američanům, když to přeložím, tady jste v Asii a tady už si nebudete dělat, co chcete. Hmm. To velké cvičení kolem Tchajvanu. Bylo jasným dokladem a řekl bych, že na Tchajvanu měli stažený zadky úplně všichni. Jo, ale vtip je v tom, že Tchajvan stejně jednoho dne spadne zpátky do Číny, ať se to Američanům líbí nebo ne, oni už jsou tam dneska velmi silné ekonomické vazby a oni, kdyby Číňani jenom utáhli ty ekonomické vazby, tak se budou Tchajvanci potit. Zrovna tak, Tchajvan vlastně může exportovat tu svoji levnou pracovní sílu a řekněme i poměrně dobré technologické výsledky, to jim nemůžeme upřít, jenom po moři a vzduchem. Hmm. Co by Američani dělali, kdyby začali Číňani potápět tchajvanské obchodní lodě a sestřelovat jejich letadla? Půjdou do jaderné války s Čínou? No, to by, tam to je možná horší než na té Ukrajině. No navíc... určitě a hlavně dneska nikdo neví, co mají Číňani za eso v rukávu. No. Číňani staví v přepočtu 10x víc válečných lodí, zakládají kýly za rok než Američané. Ano, ano, četl jsem. Číňani mají dneska hyperzvukové zbraně, takže jsou schopni poslat celou americkou flotilu letadlových lodí ke dnu a pak už Amerika skončí, protože tím by skončila jejich vojenská mobilita v globále, skončila by Mahanova doktrína. Ne. To je další věc. Kromě toho, jestli někdo věří po oficiálnímu udávanému počtu čínských jaderných hlavic, tak to může být jedině idiot. Podle mého názoru Čína má dneska tolik jaderných hlavic jako Rusko nebo USA. Takže tady skončila skutečně veškerá legrace. A navíc je tady další vtip, na který jsem málem zapomněl, jsem si to ve své skleroze nenapsal na papír.
je tady nabídka 100 000 vojáků ze Severní Koreje do ruských vojsk na Ukrajině. Ano, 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 taky jsem četl. A to je docela rachot. No a jak si myslíte, že to je v reálu? Čína samozřejmě nemůže a nechce se veřejně angažovat. Já bych dodal ještě jednu věc, k tomu odbočím. Dorazil ke mně mail, který popisuje, komu vlastně patří Ukrajina. Nemyslím tím teda bandu lichvářů, kterou dneska teda reprezentuje Šašek Zelenský, který není ani lichvář. Jo. To je zbytečné probírat. Ale ono to dneska patří ze 30%, pozorňuji, ze 30% patří území Ukrajiny firma Monsanto, Cargill a DuPont. Mimochodem DuPont byla americká firma, která za války zrazovala Spojené státy a kolaborovala s nacistickým Německem a dodávala mu třeba pohonné hmoty, takže německé ponorky čerpaly od DuPonta naftu pro své motory u španělského pobřeží a pak potápěly americké lodě a vraždily americké námořníky. Nakonec se z toho dostal, nebo teď by ne, jestliže Dales, který byl právnické firmy, která dělala podobná svinstva, se usadil na dlouhou dobu v předních pozicích americké politiky. Že nakonec ho tedy vyhnal Eisenhower zaslouženě. Ale tak to je třetina území Ukrajiny. Číňani tam mají údajně také velké pozemky, nikde jsem se teda nedohrabal kolik a kde, ale já si myslím, že dohromady to Monsanto a spol a Číňani budou mít tak asi 50% území Ukrajiny. No a teď se podíváme, že odešel Krym, ale bojuje se o Donbas, ten už asi taky odejde, jak to tak vypadá, nevěřím, že by Ukrajinci dostali zpátky. No a najednou zjistíme, za co tedy vlastně ti ukrajinští vojáci pokládají životy. No. Za pár měst, bažin, nějaké hory u hranic se Slovenskem a nic jiného už jim nezbývá. Oni bojí v podstatě za cizí území, která zbyla po tom, co odešel Krym a co se teda odtrhl násilně občanskou válkou za pomoci Ruska o Donbas. Takže otázka je, za co vlastně ti chudáci Ukrajinci bojují. Zase jsem četl a znovu říkám... Ale moment, já jsem to ještě nedokončil. Tak, já jsem říkal, že odbočím. Jo, ale takže Čína samozřejmě má problém za prvé tím, že tam má majetky na Ukrajině, takže oficiálně nemůže až tak hlasitě teda Rusko podporovat, přestože samozřejmě mu dodává materiál a tak dále. Čína může těžko podporovat nějaký separatismus, řekněme Donbasu, protože rázem jí někdo omlátí o hlavu Tibet, případně ty ujgurské oblasti. A je úplně jedno, že tam je situace zcela jiná, protože Donbas byl nejvyspělejší částí Ukrajiny, zatímco Tibet byl příšernou hrůzou a středověkem. Ano, až do 50. roku. Ale jim to určitě Žvanilové ze Spojených států omydlili o hlavu, že teda doma to a tam je tam jinak. No tak co? No tak jako je dostatek dobrých bojovníků v Severní Koreji, zpřátelené. Že jo, tam si vydělají dobré peníze v Rusku, Kim jim to posvětí a já bych jenom připomněl, že za velké říjnové revoluce občanské války bojovalo na straně Rudé armády několik čínských pluků a měli velkou hodnotu a skutečně tam mnohdy jako zásadním způsobem ovlivnili boj. No a ty severní Číňani a severní Korejci, to je něco podobného. To jsou jako mnohdy chlapi větší než Evropani a jsou prostě to tvrdý otužilí Asiati. Který se jako asi moc nebudou mazat zbraním zajaců a podobně. Tam to bude hodně natvrdo. Proto se jich budou asi tak bát, jako se bojí Kadyrova a jeho Čečenců. No jistě, no ale co jsou Čečenci? To jsou v podstatě Turko-Mongolové, že jo? No takže to jako, když by tam přišla tahle posila, jestli tam Kim pošle 100 000 vojáků, tak bude na Ukrajině hotovo rychle. No, protože ty mají požehnání Kima, jsou to otužilí žádný prostě kašpárci z Evropské unie, který si mysleli, že budou bojovat na Ukrajinu proti Rusům a jak jim to natřou a jsou rádi někteří, že se vůbec vrátili. Jo, a takže to bude jako docela veselo a řekl bych, že Kim tím pořádně naštve Američany za všechny sviňárny, co mu provedli. Jinak to, jak bojovali Korejci, tak to jsme mohli si přečíst, samozřejmě ne v Meši, protože to bylo humorný, ale v těch dokumentech... No a tak Meš byl humorný, ale
svým způsobem ukazoval ten bordel v americké armádě. Ano, tehdy, ano, že ano. Ono jako ten meš tak blbej nebyl a oni tam v podstatě nijak ty severní Korejce neschazovali. Tam samozřejmě byla ideologie, byla tam propaganda, ale ten seriál nebyl hloupej, protože ukazoval, že ta americká slavná armáda v podstatě byla stejný bordel jako sovětská, s prominutím, když se tak vyjádřím. Jo? Akorát, že ty úlety byly trošku, řekněme, z jiného úhlu, ale bylo to tak a bylo vidět, že ta americká armáda zdaleka není tak slavná, jak nám ukazují propagandní hollywoodské filmy. No, takže tam jako z těch dokumentech tam bylo vidět, jaký tvrdí bojovníci ty severokorejští byli a to splatí stejně tak i o Vietnamcích a Vietkongu, protože lidi si pletou... To je jedno s druhým tam. Oni si pletou severokorejskou nebo severovietnamskou armádu s Vietkongem, ale Vietkong to byla partizánská armáda z jižního Vietnamu. Přesně tak. No, byli... Ale o to nejde. Jako každopádně ty lidé jsou to sice běloši, ale ta mentalita je výrazně tvrdší. Mm-hmm. Jo, když to řeknu na rovinu. A jako tam skutečně by se asi Ukrajinci potili. A když zjišťujeme, že oni honí lidi doslova s povolávacími rozkazy a chytají jako zvěř. Jo. Ano, ano. No, tak je vidět, že ten rozklad na Ukrajině neustále narůstá. Pane Kolere, a tam už není moc, kdo půjde. Vždyť si vemte, že i Biden začal vyzývat Američany, aby pro boha nejezdili na Ukrajinu. Ano, aby se stáhli. Kdo tam bude bojovat za ten fašistický režim? Evropani, ty už pochopili, že je zlé, i ti dobrovolníci mnozí a už se tlačejí zpátky, pokud to přežili nebo nejsou v ruském zajetí. Ta ostuda, jak tam pochytali různé cizácké generály, tak že jo, za zovákama k tomu není co dodat, tam ještě bude veselo. No tak jako kdo tam bude bojovat za ně? Tam není kdo, tam mají nějaký bojovníky tamhle, co jim tam poslali Turci, no a tím to končí. Jako nějací hrdinové v Evropě už pochopili, že to je masomlínek, že to není žádná legrace. No. A nějaký dobrovolníci už se tam nehrnou. No a mladí kluci ukrajinsky utíkají za peníze, se vyplácejí a utíkají pryč, aby nemuseli do války za někoho, kdo jim je úplně ukradený, že jo? Protože to není za Ukrajinu, to je válka. No to je, když jsem říkal, komu patří území ano, Ukrajiny. Ano, ano. Ale... To, co nepatří cizákům, patří lichvářům. No. Já mám kamaráda, ten mám početné ukrajinské známy. Mimochodem, já mám taky ukrajinský známý a kamarády, mám je dokonce i v Kyjevě, ale tam jeden z nich zblbnul, ale už jsem zjistil, že o to zblbnutí pomalu přešlo. Jo. No a ty, jako všichni říkají, v podstatě to též, přece se nenechám zabít za nějakýho milionáře. Ano, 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 přesně tak. Ale chtěl jsem se vás zeptat na váš názor. Oficiálně pan Rakušan prohlásil, že už Česká republika dala 450 tisícím Ukrajincům azylový pas. To znamená, že jsou tady legálně. Kolik jich je tady nelegálně, se neví. Neví to ani policie, neví to nikdo. Obecně předpoklad, že většina z těch Ukrajinců to přišla, se buď vrátili, protože je jim jasný, že ta válka nebude trvat dlouho a že nebude zasažený zdaleka celý území Ukrajiny, to je první věc. A další už se zbalili a odcházejí do Kanady, do Spojených států, do Německa, takže ono to nebude taková divočina. Já to, že někdo dostal azylový pas, ještě vůbec neznamená, že o něj nemůže přijít, jak známo skončili vyplácení různých finančních podpor asi 200 tisícům Ukrajinců, s tím je šluz, takže už peníze budou mít jenom ty, co si tady budou vydělávat prací a tak dále. Nemám, co bych tomu dodal. Ne, minulý týden jsem četl, že se začnou vyplácet opět sociální dávky ukrajinským uprchlíkům. Už zase znovu. Ano, zase to obnovili. Minulý týden jsem to četl na mainstreamu, takže jsem prohlásil tady v rádiu, že se dá čekat zase dotační turismus. A tak to je výborný, my jsme tak bohatí teď, že nevíme, co s penězma. Ke mně zase dorazilo po mailu, že je oslavována v Bruselu Fialova parta banderovců za to, že dali neziskovkám 32 miliardy korun a zatímco nemají 20 miliard na zvýšení nejnižších důchodů. Ano. To je přesně ukázka, jak říkám, Němcům elektřinu, lichvářům miliardy, Čechům chudobu a plivanec do obliče. Naše Fialovo-banderovská vláda, děvka Babiše, se opravdu předvádí jedna radost.
Ale pane Kolere, zvolil si to český národ. No jo, on je zvolili a nezvolili. Ono je to vlastně, to vzniklo právním podvodem Rychetskýho, že jo? No, ano, to vzniklo, ano. Protože Rychetský tam posvětil, já nevím, proč jako dávno po důchodovém věku smrdí někde u nejvyššího soudu, nemluvě teda o jeho morálce, o rodiny, už teda radši nemluvit vůbec, že? Ale jako tento člověk v podstatě může za to, že tady vládne ta banda, co tu je, teda on by tu vládnul Babiš, no a ten by ten zase potřeboval, aby za něj někdo udělal tu špinavou práci a mohl se tady předvádět jako spasitel pro blbce. To je bohužel problém. No, největší sranda je... A výsledkem jsou právě ty komedie zaklekávání blbečka, který krade bednu, možná, že mu za to nabídli lízátko nebo nějaký fet, to nikdo neví, že jo. Ale to jsou všechno domluvené komedie, to je šestikolka, kdy k tomu Fialovi přichází i ten vrchní šéf Babiš. Takhle ono se mě jednalo o tom nárohy toho, že se milion přes milion hlasů vyhodilo mezi strany, o kterých muselo být předem jasné a bylo jasné. No jo, no tak jako tomu není co dodat, že jo, Šlachta, Trikolora. No, ano, ano. Jako když já vidím, co spackala Trikolora, která sedla dohromady se Svobodnýma, tam jsem nikdy tu jejich ideologii nepochopil, k tomu živnostníci, kteří podělali, co podělat mohli, jo, to je úplný neštěstí, jo, Šlachta, zaměstnanec Babiše, lidi jsou jak tupí, nevidí to, ono je to těžký, no, takže tady dneska jsme na tom tak, že máme jedinou stranu s vlasteneckým programem a pokud půjdou lidi do voleb, tak by měli od svých šéfů požadovat jedno, jak to teda bude s tou naší elektřinou, jestli teda budeme dávat elektřinu Němcům a miliardy lichvářům, nebo jestli tady jsou politici pro své voliče. To je první věc. Druhá věc, naše členství v NATO EU, které nám nepřineslo evidentně vůbec nic dobrého. To je další a za třetí samozřejmě tu otázka referenda. Ke všem důležitým otázkám. To je přesně... Toto bych řekl, že jsou naprosto zásadní otázky a podle toho, jak na ně kdo odpoví, tak tomu by měli dát hlase. Úplně jedno, v které ten člověk bude politické straně. Prostě pryč z NATO EU, referendum a otázky energetiky, to je dnes zásadní věc. Je. Pane Kolere, máme 20. hodinu. Takže my si dáme 4 hodinky přestávku a vyvážení posluchači, my jsme se tady bavili o té bitvě o New Orleans, která proběhla a teď se mezi tím dohodli páni a přesně o tom tady mám písničku a tu vám jako první hned pustím, takže se na ní poslechněte. No a potom samozřejmě po přestávce už teď můžete psát SMSky z dotazy na pana Kolera. Ještě tady máme řadu témat. Tak ještě budeme mít řadu témat, takže si to zatím připravte. Pane Kolere, ve 8:45 se budu těšit. Opět naslyšenou, ano? Máme po přestávce a já volám pana Kolera, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. Tak pane Kolere, vy jste říkal, že máte témata, tak prosím do nich. Tak to je rychlovka. Za prvé, zástupci Fedu, což je americká vlastně cedulová banka, která ovšem na rozdíl od bank v normálních zemích patří především Rothschildům a podobně, objíždějí celý svět a nakupují ze všech sil zlato. Dokonce je situace taková, že slibují náhrady i za to, pokud by ti, co jim to zlato prodají, nějaké firmy a podobně, byli postiženi, že jim budou refundovat i tyto ztráty. Takže je vidět, že Amerika je na tom skutečně špatně, protože evidentně počítá s těžkou krizí a jak si do krize je zlato jedno z nejlepších komodit. Ano. Zatímco ano. Pan Fiala si myslí, že výkřiky spolu, že to všechno zachrání. Další, můžeme si připomenout Rachot v Kosovu, kde se Srbové opět stávají cíly, řekněme, islamistického teroru podporovaného z NATO EU. Je zajímavý, že zároveň Němci jezdí do Srbska a prosí Srbsko, aby teda vstoupili do Evropské unie.
což je teda opravdu něco hrozného po tom, jaká svinstva se tam napáchala pod vlajkami NATO EU a Němci na to měli nemalý podíl. Takže tady vidíme opět, že teror pokračuje a opět je to následek svinstva která, a zločinů válečných, které napáchali NATO EU. Další máme tady ještě z Ukrajiny zajímavost, to je ta střílení kolem záporožské jaderné elektrárny, že? To taky není legrace, tam je otázka, kdo na koho co háže, ale je tu jeden zajímavý moment. Zelenský v rámci svých úžasných ekonomických nápadů navrhoval, že by teda Ukrajina mohla dodávat elektřinu do Evropské unie, samozřejmě náš hloupý mainstream pod vedením našich vědců typu Fialy a spol nad tím zajásal a nějakým nedošlo, že část je nejen jaderných, ale vůbec elektrárny na Ukrajině je pod ruskou kontrolou. A tam stačí, aby Rusové jenom zmáčkli páku těch spojů a nebude nejen tedy bez elektřiny, kterou by chtěla získat Evropská unie, a dokonce by mohla být bez elektřiny značná část Ukrajiny. A to, že se vůbec střílí v prostoru jaderné elektrárny, to je skutečně ukázkový výsledek této stupidní války. Protože jestli to tam bouchne, tak se tady budeme potit víc než Černobylu. A zase se musíme ptát, kdo a proč tu válku neustále prodlužuje a je naprosto jasné, že je to NATO a Evropská unie. No a pak je tu jedna taková otázná zajímavost, no a to je použití, to jsem teda o to zakopl na našem mainstreamu, tedy na Lukačovičově hlásné troubě na Seznamu, kde se píše o tom, že jeden ruský protiletadlový systém Pancir byl zničený americkou protiradarovou střelou HARM, ale přitom žádné ukrajinské letadlo nemůže nést tyto řízené střely a to je poměrně zvláštní, takže se lze obávat, že tam některý ze států na to poslal svoje letadlo. A v tomto případě je to skutečně útok, přímý útok na to, na Rusko. Takže to jsou ty, řekl bych, nejdůležitější věci, co jsem měl ještě tak nějak na tom svém seznámku. Tak já bych ještě dodal, že já jsem o přestávce zase zabrousil na ty weby a v tom na Ukrajině nejvyšší ukrajinský představitel, na Krymu nejvyšší krymský představitel vyhlásil pro určité vybrané oblasti, kde byly specifikovány do 24. srpna nejvyšší stupeň teroristického nebezpečí. Okamžitě po tom výbuchu. To všecko může být, jak jsem říkal, tam nějaké diverzní skupiny můžou fungovat. Jako za bývalých časů se tomu armády říkalo od řady a na to bychom mohli taky dělat pomalu nějakou speciální část pořadu, ale to je spíš někde na kasus byly ty přepadové odřady a to je v podstatě to, co se tam děje, akorát se tomu říká jinak a děje se to patrně na obou stranách. Faktem je, že jako škody to může způsobit, ale válku to nezmění. A jinak, já se obávám, že v podstatě ta různá ukrajinská vítězství jsou dost spektakulární, že mají jenom posílit upadající morálku ukrajinské armády, ale ten výsledný efekt to rozhodně nezmění. A ještě k tomu té jaderné elektrárně Záporoží, kterou kontrolují Rusové a podle ukrajinské strany tam si sami na sebe střílejí, jo? No tak, jak jinak, Rusové si vždycky přece střílejí sami na sebe, ne? Nebo střílejí na vlastní věznici s azovákama, který potřebují živí. A já bych chtěl jenom připomenout, že ta jaderná elektrárna v tom Záporoží je největší jadernou elektrárnou v Evropě vůbec. No, tak si představte tu šupu, když to bouchne. Je to asi třikrát tak větší než Černobyl. No, tak přesně to, co jste říkal. Šupu, když by to bouchlo a když by ještě ten vítr vál, tak nějak od toho východu na západ, ježíš, to by byla sranda. To by byla sranda, no. Tak pokud máte ty další témata, tak tady máme, no to je záplava SMSek, se mi to tady úplně modrá, tak já vemu hned první. Krásný dobrý večer, pane Kapal, chtěl bych se zeptat pana váženého Kollera, co si myslí o razii v rezidenci Donalda Trumpa, zda razie byla domluvená, účelová a tak dále. Děkuji, Dalibor. No, já musím říct, že
celá ta americká politika je taková divná. Já bych řekl takhle, Trump se zdá být samozřejmě lepší figurou, všeobecně i lidsky, než Biden, ale jako když nedávno se hlasovalo o dodání velkorážných a dalekonosných raket a ETCMS pro raketomety HIMARS, tak tam proto hlasovali i republikáni, takže ono je to taková ta hra jako u nás na hodného a zlého policajta, oni si vždycky ty role vymění, že to je, říkám, stejné jako u nás, tak Babiš úspěšně umožnil zdražení energie tím, že jeho ministr neodešel z lipské burzy, nepodepsali smlouvy o dodávkách plynu. No dneska dělá to též Fiala, jeden druhému to nevytkne, všichni podporují ten fašistický režim. Teďko vládne Fiala, je špatný, tak budou lidi volit Babiše, až Babiš nastoupí, tak bude zase pokračovat v té špinavé politice, to znamená Němcům elektřinu, lichvářům miliardy, občanům plivanec do obličeje. Až si lidi teda zase vyženou Babiše, tak zase nastoupí Fiala, oni si tu role vymění toho hodného a zlýho policajta. To je přesně ta politika ve Spojených státech, republika nebo demokrat. Ve všech případech kašlou na lidi, posluhují lichvářům a provádějí imperialistickou politiku válek a lumpáren po světě. A naše politika bohužel se přesně do této oblasti přesunula. Tak já bych jenom připomněl nezapomenutelný film Limonádový Joe, kde to končí. Padouch nebo hrdina? Vždyť jsme jedna rodina. Ano, a je tam ta skvrna velikosti mexického dolaru, a... tak akorát, že dneska to není o skvrnách, ale skutečně o těch dolarech. Ano. Všichni hrabeme, anebo jak teda mají krásný to společně, tak je ta známá americká průpovídka Spolu kradli, spolu viseli, ale bohužel u nás místo toho viseli je spolu vládli. Akorát dělali komedie a hráli si, že jako nejsou kamarádi. Mám tady krásnou SMSku. Píše nám Rebelka Závířová, zdraví do studia Beta a držme se, nenechme se zmást, bojujme proti nepřátelům. Karla Princová. Takže děkujeme Rebelce. Odvážná dáma. Ano, odvážná dáma. Já si už vážím, velice si, pane Kolere, vážím všech našich posluchačů, kteří se nebojí podepsat celým jménem. Oni jsou to teda často důchodci, že? Který už nemůžou vyhodit z práce jako my, že? Ano. Nás už můžu jedně zavřít a ve vězení zavraždit jako prezidenta Miloševiče. Ano, přesně tak. Hrdinu Srbska. Ano, přesně tak. A já jsem o něm nedávno četl, jaký to byl zločinec, že vyprovokoval válku v Jugoslávii. Já jsem si říkal, Ježíši Kriste, tohle to, co to píše za člověka, to ani snad není člověk. On vůbec kroupa, asi... Ne? Já ne, nebyl to kroupa, já nějaký neznámý jméno to bylo. Ale ten člověk, zřejmě to mladý člověk, který to vůbec nechápe, co se tam dělo. Tam bych chtělo, aby se ten chytrák, který ho určitě brzy pozvou do České televize, označí ho za experta, analytika, aby se podíval na vývoj situace a zjistil by, že dokonce i reprezentanti Spojených států zprvu ten Miloševičův režim podporovali, protože nechtěli, aby se Jugoslávie rozpadla. V podstatě tam měli velkou podíl na ten svinstvu, co se tam dělo, měli Němci, kteří si protlačili svoje nenávistné a pomstychtivé tažení a dneska si drbou hlavu, co to provedli. Jdeme dál, máme tady první telefonát, tak ho vemu. Dobrý večer. No, dobrý večer, já mám dotaz na pana Kolera. Pane Kolere, vy jste nedávno o tom mluvil, myslím, že tady u pana Chapala taky ohledně těch BVPček, že problém na C90 v podstatě není žádný, akorát na Linksu je problém s motorem, a tak tam se tomu nedivím, že tam v podstatě výrobce je ten, co vyrábí ledničky, ale jaký je problém u toho Ascotu přesně, jestli to můžete nadefinovat, to je díky za tím, že... Díky, neschle. No, Ascot měl dva problémy, za prvně poměrně málo místa pro výsadek, aby se tam teda vešlo 8 lidí, ale hlavní problém u Ascotu jsou vnímány vibrace,
protože oni nám tady vlastně ukazovali stále Ascot, který je rakouský a upravený, ale ten výsledný Ascot, vlastně ta moderní verze, jezdila v Británii a došlo to tak daleko, že tam stornovali zakázku, protože to vozidlo vibrovalo takovým způsobem, že vojáci z toho skončili v nemocnici. Tak a teďka tady máme, pane Kolere, máme tady válečného zpravodaje Milana Zaděláka. Milane, ahoj, vítej u nás ve vysílání. Ahoj, zdravím, zdravím, poslouchám, rád bych se zapojil. Tak, povídej. Do toho. Takže já vás, pánové, zdravím a chtěl bych se připojit, protože vy jste hovořili na začátku vašeho vysílání o těch dnešních výpuštích na Krymu. Tak já bych tomu chtěl říct, že já jsem můj kontakt na Krymu právě poslal videa a vlastně takovou úvahu, že možná válka dorazila až na Krym. A já jsem poslal z Daily Mailu fotky těch výbuchů, které tam vyšly, a přišla mi taková zajímavá odpověď, že je to nejspíš upravené, protože tak velké to nebylo. Jo, to znamená, že někdo s tím manipuluje a sami obyvatelé Krymu říkají, že přeletělo letadlo a následovali výbuchy. Teď cituju svůj zdroj. Takže nevím, jestli to bylo letadlo, ale nemuselo to být nutně letadlo. Protože já jsem, jak sám dobře víš, působil nedávno na Krymu jako novinář, ano. A právě v tom místě, v té Jepatorii, odkud byly zaznamenány ty výbuchy, tak tam přelet stíhaček, ruských stíhaček, který byl úplně normální asi každých 30 minut. Takže přelet letadla ještě nutně nemusí znamenat, že ty letadla stojí za těmi výbuchy. Jenomže tady se dostáváme úplně někam jinam. Pokud Ukrajina zasáhla ruské letiště, jak oni sami říkají, obyvatele Krymu, a muniční sklady, tak když já jsem byl na Krymu, tak prezident Putin vyhlásil, že pokud dopadne jakákoliv střela na Krym a způsobí nějaké větší škody, tak potom on nebo Rusko použije na Kyjev nejsilnější neatomovou zbraň na světě, která zničí Kyjev, půlku Kyjeva na jeden zásah. Toto možná můžeme očekávat. A teď mě zajímá odpověď pana Kolera. Jak by reagoval Západ na takovou tu situaci, kdyby Rusko opravdu dodrželo svůj slib a zničilo Kyjev? Což ten může stát zítra nebo pozítří. Pokřikem o sankcích. Oni nic jiného neumí. No já doufám, že máte pravdu. A já mám ještě pravdu. Protože takzvaný Západ není schopen vést jadernou válku. No já v to doufám. A nic jiného než jaderné zbraně by v takové situaci už nebyly. Pokud by došlo k nějakému útoku na Rusko, tak Rusko by se určitě bránilo i jadernými zbraněmi. Ano. Při vší úctě k prezidentu Putinovi, nevěřím mu, že nebude první, kdo ty jaderné zbraně použije, pokud to bude nutné. Ostatně můžeme se podívat na celou historii posledních 32 let. Takzvaný Západ tedy nedělá ano. nic jiného, než Rusku lže, uráží ho a ubližuje mu. Proč by jednou nemohl taky zalhat Putin a někam tu jadernou tam šoupnout, aby se ti troubové v Bruselu a v Berlíně probrali? Já si osobně myslím, že Rusko by je ochotno nebo připraveno takovou jadernou zbraň použít. A jak řekl prezident Putin, nešla by na Ukrajinu, ale na Spojené státy a na Londýn. Protože on řekl, že otázka, největší... samozřejmě, ale to je opravdu velká otázka, ale já jsem toho názoru, že skutečně jaderný úder je nějaký naspadnut. Můj já se může toho se taky jednat o to, že Američani chtějí dodat ty velkorážné a dalekonosné rakety s dostřelem 300 km do raketometu HIMARS, a to bych řekl, že by taky mohl být důvod k válce neboli kasus belli, kde budu příští týden. Ano, já když jsem byl nedávno na Krymu právě, tak slyšel z televize, že Rusko bude nejspíše už v průběhu prosince bombardovat, házet velké bomby na velká evropská města, jako je Praha, Varšava, Londýn a tak dále. Ale pozor, oni mysleli bomby pro pan Butanové, abychom tady prý nezmrzli. Tak já jsem viděl takový vtip, jak jedou američtí vojáci a každý má usedla 2-kilovou plynovou bombu jako pomoc. Ano, tak
pokud nás budou ne, takto jako bombardovat. To je, skutečně ten výsledek je takový, že pokud by byla tvrdší zima, tak já se domnívám, že v únoru nebo v březnu bude tady katastrofa. Ano. Jinak k tématu, ještě... pánové, já bych rád dodal ještě jednu věc, že opakovaně hovoří američtí generálové, četl jsem to, o tom, že očekávají a nevylučují omezené jaderné výbuchy těmi kapesními jadernými bombami. Vladimíre, proč mě strašíš? Já už jsem takhle vyšlej z jaderné katastrofy. Já tě nestraším, já jenom říkám, co říkají Američani. Že oni s tím počítají. Pravda, a Lavrov prohlásil, že jakmile budou napadeni těmito zbraněmi, takže odpoví všemi dostupnými zbraňovými systémy, které vlastní. Tak to je celkem jasné, že jo? No tak jako takhle, situace došla, jak by řekl John Foster Dulles, na hranu, to znamená na hranu války, až na pokraj války, jak on to říkal. Ano. Tam dneska jsme. Takže teď už další krok je skutečně jenom válka. A teda válka s Ruskem podporovaným Čínou a s nějakými 100 000 dobrovolníky ze Severní Koreje. A když se podívám na ty naše armádičky, které řeší podprsenky pro vojačky a záchody pro 30 pohlaví, kdy, jak já to stále říkám, jaký má zájem Portugalec na Slovákovi a Slovák na Portugalci, s tou rozházenou společností, s tou zkrachovalostí, s těmi dluhy, s tím nedostatkem potravin. Jako, jak chtějí uspět. No, já bych chtěl v tuto chvíli otevřít ještě jedno téma, pokud můžu, máme ještě chviličku, a to jsou sice civilní oběti na Ukrajině, protože v mainstreamu stále slyšíme, jak Rusko cílí na civilní objekty, na školy, nemocnice a tak dále. Aha, že tam to je mnoho mrtvých civilistů. Amnesty International, že? Ano, a včera právě jsem zachytil, myslím, na mainstreamu CNN Prima News reportáž, kde oslavovali důchodce, který se zmocnil nějakých raket a sám začal vlastně tyhle rakety pálit na kolony ruských vojáků. A já si osobně si myslím, že právě tímto způsobem vznikají ty civilní oběti. Pakliže civilista důchodce v teplákách, střílí. No ale to jsme u toho, co řešili už Němci za první světové války. Ano, tak je pro tu armádu podle mě legitimním cílem a pro každou armádu. Postříleli tyto osoby na místě a pak vzali rukojmí, můžeme připomenout, že to bylo především Belgii, a nemazali se s nima, když něco mu došlo, tak postříleli rukojmí. A tak se to dělalo i za druhé světové války. Obecný úzus byl, že civilista polapený ze zbraně na místě zastřelen. Jako terorista. Ano, přesně tak. Ano, protože když civilista v teplákách pobíhající po ukrajinské ulici střílí z jakékoliv zbraně na pravidelnou armádu, ať už je to ruská armáda nebo jakákoliv jiná armáda, tak pro tu armádu je to prostě legitimní cíl. A potom může mainstream ukazovat obrázky mrtvých civilistů, jak chce, ale když oni jsou vyzbrojení, tak potom už to nejsou. Já jsem toho názoru, že tolik civilistů takových na Ukrajině nebude. To bude velmi výjimečný případ. Možná, že to dědek přehnal se samohonem, pak ani nevěděl, co dělá. No já do jisté míry máte pravdu. Já jsem samozřejmě působil v letech 15, 16, 17 právě i na Ukrajině, na obou stranách toho konfliktu. A viděl jsem, že civilisté, hlavně na Ukrajině, se velmi rádi zapojí do tohoto konfliktu. A pak, když prezident Zelenský vydal příkaz, že civilistům mohou být vydávány zbraně, tak potom každý ozbrojený civilista už přestává být civilistou. No samozřejmě, je to terorista, každý důstojník může nařídit jeho likvidaci. Protože se na něj nevztahují ženevské konvence. Já, jak bych byl v terek, a to se jedná o kteroukoliv armádu, někdo napadnout moje vojáky, tak to budu dělat jako Němci. Zastřelit na místě a nejbližší osadu srovnat se zemí a lidi pobít. Pak, když jsem voják a někdo na mě střílí, je to zase náš vzor. To je naprosto legitimní, jak říkám, začalo to už za napoleonských válek, pokračovalo to za první světové války, od druhé světové válce se ani bavit nemusíme, že? Ano, ano. Tam Němci signalizovali svůj postup zapálenými polskými vesnicemi, v podstatě to též platilo i za války ve Vietnamu a tak dále. Jako civilista se zbraní je legitimní cíl k okamžité exekuci. Tak. Ano,
Vy už jste o tom před chvílí hovořili, a sice o útoku na jednu elektrárnu v Záporoží. Já bych se k tomu chtěl na chviličku vrátit, na malý moment, protože říkají, že obě strany se obvinují z útoku na tu elektrárnu, ale jedním dechem náš ministr dodává, že od března mají tu jadernou elektrárnu plně pod kontrolou ruské jednotky a dokonce tam mají zřízenou základnu. A já se tedy ptám, proč by nějaká armáda střílela na svoje vlastní pozice? Já myslím, že tady ta diskuze vůbec není na místě, kdo kam střílí. No to je ale přece, oni už jsou tak zoufalí, že nemají žádné argumenty. To je největší problém našeho mainstreamu, ale jsme zpátky u těch 50 azováků, který zlikvidovala ukrajinská raketa, že? Takže tady to jsme stále u jednoho, co já tvrdím, že tady se pohybujeme ve světě mainstreamové lži. Ano, a já dodávám, že i lhát by se mělo umět, když už teda musí lhát. No, ano, to uměl starý Goebbels a nakonec už mu taky došel dech. Tak jo. Jasně. Ale... Panové, já vám děkuju za odpovědi. Díky za diskuzi a vám hodně štěstí. Já se ozvu a domluvíme se, uděláme si pořád zvlášť speciálně, ano? Moc rád. Díky, mějte se krásně. A naslyšenou. Naschledně zdravím. Tak to byl válečný zpravodaj Milan Zadělák. A my teď jdeme znova na otázky. Zdravím vás, pane Kapale a pane Kolere. Díky za vaše vysílání a pokaždé vás rád poslouchám. Chci se zeptat, když je Ukrajina pro Rusy tak důležitá jako nárazníkový stát proti NATO, proč pro ně není tak důležité například takové Estonsko nebo Lotyšsko? Odtamtud by byl dostřel na území Ruska stejně ze stejné vzdálenosti jako z Ukrajiny. Děkuji. Petr z Frýdku. No, tady je vtip v tom, že Estonsko a Lotyšsko jsou státy NATO a kdyby na ně Rusko zautočilo, tak mají zase Američani legitimní důvod napadnout Rusko. To je alfa omega, to je právní otázka, ale na druhou stranu ty strátečky jsou tak slabé a tak ubohé i ekonomicky, že v případě střetu je Rusko v podstatě schopné zlikvidovat ve velmi krátké době. Další telefonát, ale nějak to zase vypíná, takže vemu SMSku. Dobrý večer všem, mám dotaz ohledně takzvaného sociálního kreditního systému, který je v Číně. Již testuje se v Itálii a Rakousku. Je možné, že Česká republika se na to také chystá? Děkuji, Alena z Brna. No jo, jenomže sociální kredit v Číně a sociální kredit u nás je o něčem jiném. Tady se stále jenom zdůrazňují ty represivní části toho čínského sociálního kreditu, ale nemluví se o tom, že čínská vláda neustále, opakuju neustále, od konce vlády Mao Tse-tunga, kterého teda pošpinila hlavně jeho žena s celou kulturní revolucí, čínská vláda pomalu zvyšuje životní úroveň všech svých občanů. Zatímco to, co vidíme u nás, je pravý opak. Takže pokud si někdo v Číně stěžuje, tak si tam stěžují různí umělci, placení komedianti, podvodníci, placení kdekým z ciziny, aby poškozovali Čínu a podobně. Pokud tam někdo páchá kriminální činnost, tak proč by neměl být stíhán? U nás kriminálník je více chráněn než kdo jiný pomálu. Parazit je u nás chráněn. To všecko v Číně není. Takže u nás se stále ukazuje jenom ten, mluví o tom, že tam někdo je postižen, ale nemluví se o tom růstu životní úrovně. Tady se nás chystají banderovci vedení Fialou úplně zničit ekonomicky, ožebračit lidi, nechat je zmrznout, umírat zimou a nedostatkem a k tomu ještě prosazovat nějak represivní systém, to je přesný opak Číny. V Číně je základem státu občan a rodina. U nás je pravý opak. Občan a rodina jsou tady doslova na odstřel. Takže tady nemůžeme vůbec ten systém porovnat. Tady se přebírá z Číny jenom to, co se hodí k represi, ale nedělá se nic pro to, aby se měli lidi lépe. A trvá to tady pro boha už 30 let. My jdeme z jedné krize do druhé. Poslední krize skončila v roce 2013 a teď už jsme 2 roky v další. Tady bylo 7 let relativně bez krize a délka této se předpokládá 8 roků. Vydržte chvilku. Dobře, děkuju. Tak, pane kolere, můžu? Máme další telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, Rák. Pane Kapala, a zdravím vás a pana kolera, protože jsem se prvně k vám dovolal, protože jsem sehnal číslo.
A chtěl bych se zeptat, jestli ta paní Černochová se úplně zbláznila, že když jsme na tom tak dobře, že ještě kupuje od Izraele letadla? No, od Izraele ne, od Američanů. Počkat, když mluvíme o Izraeli, tak to jsou bezpilotní letouny a ten nákup je poměrně dobrý. Já musím říct, že já jsem ho doporučoval taky opakovaně, protože ty bezpilotní letouny pro nás mají určitě větší hodnotu než ty americké stíhačky, které jsou předražené, mají špatné letové vlastnosti a velkou poruchovost. Ty izraelské bezpilotní letouny vyjdou relativně za slušnou cenu a jsou funkční, účinné a dají se ty lidi na to nacvičit poměrně rychle. Zatímco když budeme nakupovat americké víceúčelové bojové letouny F-35, tak je to nejen ekonomická katastrofa. O těch letounech z Ameriky to nemluvím, protože to je debilotina, jo? Ale já mluvím o tadyhle těch právě. Dobře, ale jak říkám, ta letadla vyjdou poměrně levně, když to vezmeme na obecné ceny. No tak všecka ta izraelská letadla výjdou levnější než jeden rok létání amerických letadílek a přitom v podstatě udělají stejnou práci. Je to efektivní nákup. Pane kole, jednu otázku jste položil. Nezlobte se, pane Rak. No takhle, v současné době je zcela evidentní, že bezpilotní letadla mají větší hodnotu, než se předpokládalo. Takže určitě nám k něčemu budou a budou mít pro nás dokonce větší hodnotu, než pokud spácháme takovou hovadinu, že bychom kupovali F-35, mají větší smysl než ty zastaralé vrtulníky UH-1Y a řekl bych, že je to určitě smysluplnější a méně korupční nákup, než byl nákup zemědělských pick-upů místo vojenských terénních automobilů. Pane Kapa, budeme končit, jo? Budeme končit, mějte se, na skle. Děkuji, na shledanou. Na tak a jdeme na další otázku. Dobrý večer, vám oběma. Zajímal by mě názor pana Kollera, že 6. a 7. 9. si mají udělat Praze Majdán. Jsou nasmluvaný i stany, aby to bylo přes noc, spíše Silvie, jako Ukrajinci asi. Já o tom nic nevím a řekl bych, že na šaškárny jsme kadeti, zvlášť když se na to můžou vyhodit peníze. To počítejte s tím, že tady budou pořádat nějaký šaškovský majdán a hlavně to, na tom někdo dobře se napakuje. Jo. Zase tam budou vystupovat za dobré peníze různý umělci, firmy, které budou pronajímat stany, zásobovači, já nevím, kde jaký kašpar a parazit se na tom bude živit za naše peníze. Smysluplnost to samozřejmě žádnou nemá, ale je to komedie a tento stát se mi zdá být celý čím dál víc jenom šaškárnou komedii a podvodem. Takže se nemůžeme divit ani Majdanu. Tak tady mám další SMSku. Dobrý večer, pánové. Ohledně výbuchu na Krymu. Původně z očití svědci hlásili minimálně 7 raketových útoků na cíle na Krymu. Odpálení měly být z Oděsy na cíl Novofedorovka, vzdálený 269 km z Oděsy. Ale nikdo jiný letící objekty nepotvrdil. Jenomže to je poměrně daleko na dostřel ukrajinských raket. Tak, ano. 260 kilometrů, to by tam museli střílet točkama a nic jiného nemají podobného. Jo, a já mám dojem, že s těma točkama už jsou taky někde na nule, takže jakými raketami se tam střílelo? To je zásadní otázka. Mně ten zdroj, který to tam natočil, a za 10 minut, 4 hodinky jsem to měl, tak taky říkal, že něco viděli letět. Ale... No dobře, ale zároveň jste říkal, že to viděli letět až po výbuchu. Ne, po tom prvním výbuchu, tam těch výbuchů bylo víc. Takže píše... jak říkám, která ukrajinská raketa má dostřel 260 plus kilometrů? To by museli použít ten 300 kilometrový Hajvers. Ale oni ho nemají. Oni ho ještě nemají. Jediné, co by tam doletělo, je točka. A a jak to tak vypadá, tak s točkama už jsou na dně. Ty už nemají. Tak mám ještě další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Marek Motejl. Já bych měl dotaz na pana Kollera. Tak se ptejte. Můžu? Ano. Takže zdravím ještě jednou pana Kollera, co z vás uznávám, i vás, pane Kapale. A chtěl bych se ho zeptat ohledně na tajnou smlouvu, co se týče smlouva Gesara, která... Nevím, neznám. Vlastně jakoby, nevím, neznám. Mně se to teď čvíkeně, se to taky dostalo teď v čerci a má to být jakoby smlouva tajná
proti tady těm globalistům a údajně jim měl založit syn prezidenta zavražděného toho... Kennedyho, ke mně se to dostalo ten, taky, ano. Ano. Tak já jenom jestli o tom něco víte. Nevím, jak jsem říkal, nevím, neznám. Já jsem se jenom dočetl o tom, že to založil John Kennedy junior, a který tedy zásadně bojuje proti vakcinaci, jako po podvodu, a mělo by to sdružovat všechny státy a všechny lidi, kteří se chtějí vzepřít tomu ovládání a nastupujícímu ovládání nového světového řádu světa. Ano, tak to je ta smlouva. Ale bližší podrobnosti taky nevím. No, ale jako smlouva koho? Mezi těmi státy... A myslíte, že nějaký Kennedy může ovlivnit třeba smlouvu mezi Ruskem a Čínou? No, nemůže. Já si myslím, že taky nemůže. No. To je takový aktivistický přístup mezi námi, no, mně to připadá jak u nás. Tak jo, díky za zavolání, podrobnosti neznáme. Naschledanou. Tak podle Borka, který to psal, tu první SMS-ku, tak podle oficiálních zdrojů je příčina požár při zavážení paliva, jak řekli prý v tom. To myslí na tom Krymu. Na tom Krymu, ano, protože to jsme nevěděli. No, ale to může být samozřejmě. To je raz, dva letiště, to je hodně paliva, protože v podstatě každé letadlo je letající cisterna. Když se podíváte, kolik to veze paliva, kolik to sežere ty letecké motory, to je první věc. A druhá věc je tam taky hodně munice, že když je to vojenská základna. No a tam stačí velmi málo, jeden blbec s cigaretou. Já bych připomněl podobnou situaci, myslím, že to byla letadlová loď blablabla Forrestal v Tonkinském zálivu, jak vyhořela. Jo, jak vyhořela, ano. No tam přece byl stejný problém, že jo, tam plnili palivo Američani, ano. Nějak tam rozcintali kerosín, že jo, což je letecký petrolej, a nějak se jim podařilo zasáhnout trysku jedné rakety zavěšené pod letadlem. Tuto odpálilo, ta vletěla do dalšího letadla, letadlovka vypadala jak po bitvě u Midway, ano. Než to uvasili. Takže to jako, jestliže se mohlo tohle stát na letadlové lodi, kde jsou specializované hasičské týmy, nevím co všechno, no tak proč by se to nemohlo stát v nějakém ruském skladu? Já jsem přesvědčen, že se ještě dovíme pravdu. Tak další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, definujte prosím fašismus a nacismus, poučte nás. Bez ironie, Tonda z Uherského Brodu. Děkuji, jinak přeji nerušené vysílání. Pane Tondo, tak. To není na tenhle pořád. Já to vysvětlím v pondělí v tom dopise, teď nebudeme se s tím tady zabývat, vemu radši telefonát. Ale vysvětlím to příští pondělí. Tak, další telefonát, dobrý večer. Dobrý den, tady Jivišová. Já jsem se dozvěděla na internetu, že Československo bylo v podstatě rozdělené protiprávně, protože to nebylo provedené proti tehdejší, jako na základě tehdejší platní ústavy. Ale takže bylo. Skutečnost... Bylo. Prosím? Bylo to provedeno. No, já jsem si ale přečet to samý, teda, že tam nějak to hlasování nebylo, jak mělo být. No, mělo to být na základě pouze referenda. Není to a pravda. To se nekonalo. Není to pravda, prosím vás. V tehdejší ústavě, já jsem tady měl ústavního právníka pana Skácela, už je na pravdě boží. Měli jsme to tady v rádiu. Dá se to najít na v archivu, už je to řada let zpátky. V té ústavě bylo napsáno, jedno, teda mezi náma. Že v té ústavě bylo napsáno úplně jasně, že v tehdejší, že tomu rozdělení může dojít buď na základě referenda, anebo na ústavní většině obou komor parlamentu. A obě komory parlamentu tou ústavní většinou, oni to bylo skoro 100%, protože tam byli pár lidí, kteří byli proti tomu, tak se to rozdělilo podle toho parlamentu a referendum se nevyhlašovalo, protože jak Klaus, tak Mečiar měli strach, aby referendum nedopadlo, že by to neprošlo. Ale bylo to podle ústavy tehdejší a ti lidé, kteří tohleto tvrdí, tak záměrně anebo z neznalosti
řeknou A, ale už neřeknou to B. Ústavní to bylo, jinak by nás nemohlo uznat OSN, Evropská unie, stejně jako Slovensko, prosím vás. Takže to je... To jsou já nevím, tak... jestli míní vážně vzít Ukrajinu do Evropské unie nebo no na to, tak jako mi to připadá podobně. No jistě, ale tady v tom rozdělení to bylo úplně jasný. To rozdělení v podstatě prošlo a dneska už se to nikdy nespojí, protože samozřejmě by ubylo politických koryt a proti tomu by byl vážný povyk. Přesně tak. Já abych se vám přiznal, pane kolere, já už bych nebyl ani rád, protože ono je vždycky... ještě museli nakonec převzít euro, a to by se mi teda přesně, vůbec nezdělo. Euro, ano. A umíte si představit, že by se nám dostala... Tak, dneska oslavujou jako těžkého hrdinu a přitom euro přivedl na Slovensko právě Fico. Tak jo, ještě máte nějakou dotaz? Tak nebo... Ne, děkuju, nashledanou. Nashledanou. Tak jdem další dotaz. Dobrý večer. Jak hodnotí pan Koller osobu generála Jana Syrového? Vloni mu v Dobřichovicích vrátil čestné občanství. Navrhl ho bývalý šéf BIS Růžek. Díky, byl podepsán. Tak, podepsán. Takže ten dotaz, co říkáte na Syrového? Kdo je podepsán? Podívejte se, Syrový byl legionář, jo, který přišel v bitvě o Zborov a nějakou oko, si vzpomínám. Takhle, ono, to hodnocení je různé, obecně se říká, že Syrový nebyl zdaleka takový hrdina a bojovník, jak se říkalo, že to byl trošku takový klasický zelený Dunkop. Jo, to znamená takovej Pavel, když to tak řeknu, jo, prostě zelený mozek, nebyl to žádný velký chytrák, prostě poslouchal každý rozkaz, jakkoliv blbý a tak dále. Nebyla to žádná osobnost tvůrčí a tak dále. Na druhé straně to ale nebyl ani zločinec nějaký, si myslím. Prostě byl to průměrný důstojník, který vyrostl na tom, že byl legionář a že patrně si vytvářel ty správné konexe ve správných politických stranách. Řekněme si na rovinu, takových důstojníků jsme měli většinu a mám takový neblahý dojem, že dneska nám přibývají ještě horší. Takže v podstatě, jestli si ta Dobřichovice chtěli, tak ať si ho dají, protože co se budem povídat, on tou legií prošel. Asi tak, no. Asi tak. Takže jdeme dál. Jdeme dál. Tady. Ježiš, to je dlouhý. Dobrý den. USA řeší ekonomiku vždy skrze válku. Představa toho, jak nastartují válečnou ekonomiku skrze obranu Tajvanu, je pro americký Deep State určitě lákavá. Výroba zbraní, posílání nezaměstnaných nad Tajvan a tak dále. Nemyslím si, že USA námořnictvo je špatné. Pokud pošlou ty jejich flotily na obranu Tchajvanu, tak Čína bude mít problémy. Nemyslím si, že by kdokoliv z nich použil atomovku, pokud USA nezautočí přímo na Čínu. Ptá se, nebo píše Jiří. Dobře, no. Jako to je celkem obecně řečeno správně. Ano. Tam jako, že Američani žijou z válečné ekonomiky, evidentní, budeť by ne, když můžou prodat 24 letadel F-35 do Česka. K tomu není co dodat. No a co se týče námořnictva, samozřejmě ano, ale stejný faktem je, že dneska to námořnictvo je v situaci, že může být zničeno i na dálku, ale na tom na námořnictvu stojí vlastně celá strategie Spojených států, to je ta globální mobilita. To jsem tady asi před hodinou a půl říkal. Takže ano, já jsem toho názoru, že ani z toho cvičení a střílení kolem Tchajvanu, to jsem asi neřekl, že to je taková bouřka, z které nezaprší. Čína řekla Američanům, že si nebudou dělat jenom to, co chtějí, ale na Tchajvanu se nevylodí. Američani Čínu napadnou, protože už na globální vítězství nemají. Takže tam bude takový status quo, kde si budou dělat možná na schvály a vzhledem k tomu, že patrně, ale to je samozřejmě otázka, za jak dlouho bude slábnout pozice Spojených států ve světě. On ten Tchajvan nakonec těm Číňanům spadne do klína jak zralej ořech. Tak mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tu je Slovenka Iveta a já vás počúvám teda celý večer a pokaždé.
A chcem se spýtat pana Kollera, že kde to vzal, že to euro priniesol na Slovensko pan Fico? Mně se zdá, že to byl Dzurinda a že ten to priviedol prostě z jednoduchého důvodu. Já jsem kupoval léta časopis Ekonom a tam je, aha, na první stránce jednoho časopisu Ekonom vyloženě Fico namalovaný s eurem. Takže jestli, aha, ho nepřivedl, tak to určitě nastartoval, to euro, tak, aby bylo přijaté. Ale Dzurinda byl před Ficem. Já si nemůžu pomoct, ale já toho Ekonoma jsem schopen tady najít. Protože ho mám tady na chalupě a tam ten Fico je na první straně našeho prestižního tehdy časopisu Ekonom a je tam právě s tím, že zavádí euro, že přivádí na Slovensko euro. Jestli je v Ekonomu chyba, nemůžu si pomoct, jo. Jasne, jasne. Ja si to totiž to pamätám tým spôsobom, že to byl akože Dzurinda. Jo, tak ale není som si presne istá, ale teda takto som to počula, lebo si to tak pamätám. Víte, jak to môže byť? Ono to přijetí eura. Ono to přijetí eura je dlhodobá záležitosť a určite to musel udělat niekto pred Ficem a to byl práve Dzurinda, ktorý udělal přístupový dohovory. No a Fico už nemohl couvnout. Takže ho musel přijmout. Mohl vždycky, ale neudělal to. Ale byl to velký podvod, protože keď jsem vás počúvala, jaké podmínky okolo toho prijatia toho eura, tak neverím tomu, že my jsme něco splnili jako my Slováci. Takže já si to myslím taky. Ale to nesplnili ani Řekové, těch bylo, co to nesplnili. Ani Italové to nesplnili. Celé euro je zločinecký podvod ze strany Německa, je to měna, která se nedá devalvovat. To je podvod nejhoršího řádu, lumpárna, zlodějina. Ano, protože Slováci zdvihli ceny, jak malo jíst, jakože to euro, a obchodníci nechceli, aby dostali jakože centy, tak keď vedeli, že bude euro 30 korun, 30,126 mena, tak chceli za každé napríklad kilo cukru, tak stálo 11-12 korun, tak ako tuto v Čechách. A oni chceli proste, aby nedostali centy, ale aspoň euro za to. Takže v tú ráno všechno išlo hore. Áno, to je známá vec. My sme toto probírali, my máme dosť známých v Nemecku. V Německu to tež, přesně tak. No a tam přece Němci zuřili, jak jim všechno zdražilo, ano, když přešli na euro. To tež Francouzi. Ku podivu si to nikdo nechce přiznat a já čekám, kdy tady ta banderovská vláda nám začne vnucovat euro. Přestože dokonce i němečtí experti říkají, aby Česko nepřistupovalo k euro. Ale Piráti už o tom žvou hrozně moc. To je strašná zlodejina, celý Piráty, pretože není to pravda. Ja keď to počúvam aj v televízii, jak Česká televízia akože rozpráva o tom, že Slováci napredujú, lebo majú euro. Není to pravda. Slováci sú... Tak, neslyším, vypnu a zavolám znova. Jasne, jasne. Ne, to nám blbne Skype. Slyším. Tak, už to je dobrý. Tak. Slováci napredují z jednoduchého důvodu, protože slovenská vláda sice posluhuje cizákům, ale ne takovým sebevražedným způsobem jako česká, to je první věc. A na Slovensku nebylo zprivatizováno tolik státního majetku jako v Čechách, proto Slovensko není v tak katastrofální situaci jako Česko. Ano, ve srovnání s Českem Slováci napredují, ale jinak je to stejná kolonie cizáků jako Česko. Ano, ano, presne tak. A presne ste mali pravdu, že viac Slovákov je v Čechách ako českých ľudí na Slovensku proste není, nepoznám. A každému známemu v Čechách rozprávam, že proste euro nie, že aby sa bojovalo proti tomu, aby sa prijalo euro. Prosím vás, Česká republika, euro nie, nikdy v živote, pretože je to strašná zlodejina a ožobračenie ľudí. Takže ja vám moc ďakujem, počúvam vás po každé a teším sa na každý váš pořad. Takže teším sa s vami. Zítra mám vysielanie na Slovensku a za týden ho mám taky. tak vás pozdravujem moc. Majte sa krásne, do počutia a ďakujem. Naschranou. Hodne zdraví. Tak vážení přátelé, vážený pane Kollere, uběhl náš čas. Finý to jest. Takže já se omlouvám, že jsme nestihli všechny otázky, to také vždycky, nedá se nic dělat. No a pane Kollere, vám děkuju, že jste si opět udělal čas, kromě dvou výpadků šel Skype velmi, velmi dobře,
které byly okamžitě zrušeny. Jako... No tak oni pochopili jedno, že když nepojedeme na Skypeu, pojedeme po mobilu telefon. A kdyby nám vypli mobil, tak já bych mohl vytáhnout druhý mobil, který mám na jiným čísle, jeli bychom dál. Jasně. A nebo bych si tam ještě mohl strčit nějakou záložní SIM kartu. To už by fakt nestíhali. Tak jo, pane Korel, díky moc zase. No a užívejte si krásné léto na chalupě. Povím to asi tak, všem hodně zdraví a nepodporujte fašismus, ať se ohání čímkoliv. Přesně. Hakenkrajcem, trojzubcem, svastikou, čímkoliv. Nepodporujte fašismus, je to svinstvo. Je to tak. Takže přeju vám, aby se vám tam líbilo, nebo abyste si užil krásně chalupy. No a já zase za 14 dní budu otravovat. Teď mě znáte. Ano. Tak jo. Domický a mějte se všichni. Mějte se hezky, je dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, já se s vámi taky loučím. A jenom na zítřek, na středu, jsme domluveni s panem Harabínem, bývalým nejvyšším soudcem Slovenské republiky, kde si s ním budu povídat právě o situaci na Slovensku, která je velice podobná té naší, co se týče politické policie a vůbec i té politické situace. Takže to bude zítra od 19 hodin. Ode mne je to taky všechno. No a abychom si zlepšili trošičku tu náladu, tak si pustíme nějakou, řekl bych, veselou písničku. Já nevím, pustíme si Babetu, jak šla do světa. Ode mne je to všechno, přeju dobrou noc.